Ahoj, tady Pavel Říha. Vítejte u dalšího rozhovoru online s tým Slávy, kam si zvu online podnikatele, experty na konkrétní témata a řešíme, jak dosáhli svých prvních drobných nebo větších úspěchů a jak zkrátka rozjeli svůj online business. Koukáme na jejich cestu, na jejich zkušenosti s online biznesem a expert biznesem. Dneska je tu se mnou Ondřej Pláteň, který je velmi šikovný programátor. Ahoj, Ondro. Ahoj, Pavle, díky za pozvání. A jako první věc se tě zeptám, vlastně, čím se zabýváš, kdo jsi, co děláš a jak ses k tomu dostal, pokud nám můžeš pozdílet vlastně tady tu základní informaci. Takže já sám sebe nazývám jako profesionální tvůrce webových aplikací a zabývám se vlastně programováním webů nebo různých webových vlastně funkcionalit na těch webech, takže nejsem tvůrce webů v tom smyslu, že bych ty weby jako naklikával na klíč, to ne. Já tam právě naopak tvořím funkcionality, které by ti lidé vlastně, které ti lidé požadují, že by chtěli, aby ten web něco uměl, nějakou novou věc. A prostě ten jejich stávající web nebo ten stávající systém to neumí. Tak já právě jako programátor jim tam tuhletu funkcionalitu vlastně dodělávám. A vlastně pracuji na jednom vlastně jako zaměstnanec vlastně na jednom projektu, ale zároveň samozřejmě se snažím proniknout i do toho online světa. Takže tam v tom online světě jsem rozjel svůj vlastní projekt, který jsem nazval Mio Plugin a který se vlastně zabývá tím, že se rozšiřuje právě tu funkcionalitu, jak jsem říkal na začátku, tak rozšiřuje tu funkcionalitu tady konkrétně Mio webu o nové věci, které v Mio webu nejsou a přitom je hodně lidí poptává, že by tu funkcionalitu chtělo. Takže se zaměřuju právě na tuhle, řekněme, díru na trhu, kdy lidi prostě by rádi v Mio webu měli nějakou funkcionalitu, která tam není, tak já právě se snažím skrze svůj produkt Mio Plugin tam tuhle funkcionalitu vlastně dodat. To je super. To je super projekt, super produkt. Sám jsem vlastně tvým zákazníkem už. Co se týče vlastně doby, jak dlouho se online podnikání věnuješ, tak oprav mě, pokud se mýlím, ale vysloveně ty akční kroky vlastně, že ses do toho pustil, tak to není tak dlouho, že? Není. Já vlastně, když vlastně nějakým způsobem jsem do toho začal pronikat v listopadu 2018, kdy vlastně mě oslovila Katka Nikodýmová se svým projektem Fit Život a potřebovala vlastně propojit dva nesourodé systémy a to vlastně bylo InVision Community a Mio Web. Protože tyhle ty dva systémy prostě jako dají se propojit nějak krkolomně, ale mým cílem bylo to propojit tak, aby ten uživatel skutečně měl bezešvý zážitek. Že vlastně, když se proklikne z jednoho systému do druhého, aby už v tom systému byl, aby se nemusel znovu přihlašovat, aby tam nemusel prostě řešit jakoby ten schod, ten přechod vlastně mezi těmi dvěma systémy, takže jsem vlastně přímo pro ní na míru udělal plugin do toho právě pro ten InVision, který vlastně, když ten uživatel byl přihlášený v Mio webu, tak ten plugin automaticky na pozadí pro toho uživatele nepozorovaně vytvořil mu vlastně účet, přihlásil ho a ten uživatel vlastně plynule přešel do toho InVisionu a mohl tam začít vlastně v tom fóru pracovat, aniž by vlastně si všiml, že vlastně přešel z nějakého jednoho systému do druhého. Takže to byl vlastně listopad nebo říjen 2018. Jo. A vlastně potom podobné propojení vlastně hledal i Slavomír Černý z Dovy Chovat a ten mě následně se právě od Katky dozvěděl, že něco takového existuje a vlastně tak se dostal ke mně, takže jsem vlastně stejné napojení, vlastně taky propojení InVision a Mio webu dělal pro něho. Plus samozřejmě tam těch požadavků ještě na nějakou funkcionalitu bylo daleko víc, takže jsem začal vlastně dělat úpravy Mio webu skrze pluginy vlastně přímo pro něho, takže vlastně tak nějak od toho listopadu 2018 zhruba jsem začal vlastně dělat úpravy Mio webu na míru
A tehdy jsem se vlastně dostal ještě do kontaktu s Honzou Typmanem, který vlastně také spolupracuje s MioWebem a který vlastně dělá zákazníkům weby na míru. A tito zákazníci velice často začali požadovat nějakou funkcionalitu právě po Honzovi, že by říkal, jo, bylo by hezké, kdybychom měli tenhle ten design. Design byla Honzova doména, takže design Honza nějakým způsobem udělal. Ale potom řekli, no a chtěli bychom, aby tam byla tahle ta funkcionalita, aby to umělo to a to a to. Některé věci jim Honza mohl odpovědět, jo, jasně, to jsem schopný vám tam zařídit. A o některých věcí jim buď musel říct, tohle to neumím, anebo se právě vrátil na mě a řekl, Ondro, prosím tě, mohl bys tam tuhle tu funkci nějakým způsobem dodat, zákazníky poptává. A takhle jsem vlastně postupně začal do toho MioWebu ještě pro další lidi, začal dělat vlastně další úpravy. A všiml jsem si, že vlastně spoustu těch věcí se opakuje, tak vlastně mi vyskočila nad hlavou taková ta žárovička a říkal jsem si, ono by možná nebylo špatné udělat nějaký systém, kde bych ty často požadované funkce vlastně dal k dispozici jako produkt, který by si ty lidi mohli koupit. Takže, ale vlastně tenhle ten nápad, jako začít z toho dělat produkt, vlastně vznikl až vlastně mým vstupem do milionové výzvy, kdy vlastně v rámci prvního měsíce a prvního týdne jsme si vlastně měli stanovit nějaký ten cíl nebo nějaký ten svoje pískoviště vlastně a svoji vlastně skupinu a všechny tyhle ty věci. Takže jsem začal přemýšlet, OK, jakým směrem se vlastně budu upírat. A tehdy právě jsem se rozhodl pro tenhle ten vlastně projekt Mio Plugin, protože jsem si říkal, OK, tohle momentálně dělám, dává mi to smysl a zároveň můžu to dostat mezi lidi, hodně lidí prostě tu funkcionalitu poptává, a tak proč vymýšlet něco jiného, když tady se mi nabízí toto. Takže vlastně v tom online, abych odpověděl na tu tvoji otázku, jak dlouho jsem online, jak dlouho se tím zabývám, tak vlastně začal jsem společně s ostatními v milionové výzvě vlastně ten první týden, když jsem se rozhodoval, co vlastně budu dělat. Takže v tom prvním týdnu jsem se rozhodl právě pro tento projekt. Mm-hmm. Před několika dny nebo týdny, teďka nevím úplně přesně, jsi spustil vlastně předprodej svého Mio pluginu v milionový výzvě. Byl to, když tak mě oprav, ale klasicky učíme 3denní předprodej, takže předpokládám, že to bylo vlastně forma takovéhohle 3denního předprodeje na tvoji komunitu. Jaký byly výsledky, jak to dopadlo? A výsledky vlastně předčili moje očekávání, byť první tu pomyslnou příčku, kterou jsme stanovili v milionové výzvě, jsem nepřekročil nebo nepokořil, ale to vůbec nevadí. Jako opravdu to překonalo moje očekávání, protože já jsem si říkal, kolik to asi bude, kolik lidí může mít zájem o nějaký plugin, o nějaký jako software. A jako překvapilo mě to, že vlastně za ty, vlastně celkově jsem tu teda měl 4 dny, v mém případě to bylo, a za ty 4 dny jsem vlastně měl objednávky za nějakých 63 tisíc. Takže opravdu, což vzhledem k tomu, ta prodejka opravdu byla sešitá horkou jehlou, opravdu jsem to napsal během pár dnů, rozhodně to není prodejka napsaná podle 50-milionového copy systému. Je to opravdu prodejní stránka napsaná jenom tak, jako OK, něco tam nahážu a OK, něco tam napíšu. Protože já jsem vlastně se v listopadu zasekl a nebyl jsem absolutně vůbec schopný cokoliv dělat. Já jsem prostě dodělával nějaké předchozí věci, které jsem měl ještě nasmulované jako nějaké zakázky, takže jsem vůbec neměl šanci se věnovat milionové výzvě. Takže opravdu s tím předprodejem jsem začal až úplně na konci listopadu nebo možná na začátku prosince. A takže i s tou prodejkou neměl jsem vlastně čas moc sledovat ty instruktážní videa vlastně v členské sekci, abych mohl vlastně podle nich sestavit správně tu prodejku, dát tam ty vlastně správné části podle toho, jak to učíš. Takže opravdu tu prodejku jsem napsal podle sebe, bez nějakého jako strategického nadhledu. A i přesto jsem měl objednávky za 63 tisíc, takže opravdu na to, jak řekněme za sebe punkově jsem to poskládal a spustil, tak ty výsledky jsou opravdu fascinující. Skvělý, gratuluju ti k tomu. A vrátil bych se možná ještě trošku zpátky, protože spoustu nejenom programátorů, ale obecně lidí, kteří poskytují služby jeden na jednoho, ať už jsou to grafici, tvůrci webů, copywriteri, jako těch profesí je celá řada, tak často se setkávám s tím,
že přesně vědí, že by bylo efektivnější prodávat produkt, protože ho můžou prodat prostě stovkám a tisícům lidí, ale vlastně to nedokážou uchopit, nevědí, jak to udělat. A jak jsi tohleto prožíval ty? Jak jsi to měl ty? Byl jako dlouhodobě tvůj záměr vytvořit produkt? Hledal jsi nějak to téma? A jak jsi ho našel nakonec? Jak jsi vlastně dostal z toho, že opravdu jsi dělal službu jeden na jednoho a najednou jsi měl produkt? Ano. Já totiž už od roku 2011 jsem zaměstnanec, což je úroveň být placen za čas. A já jsem právě se snažil vymanit se z tohohle, jsem se chtěl vymanit vlastně z tohohle, z téhleté úrovně být placen za čas a posunout se o vlastně schůdek, o žebříček výše, a to je vlastně být placen za přínos. To znamená, že ti lidi mi neplatí za ten čas, který jim věnuju, ale za ten přínos, který vlastně z mého produktu nebo z nějaké mé činnosti mají. Takže chtěl jsem se, protože samozřejmě všichni chceme potom dosáhnout té další mety, a to je být placen za existenci, ale samozřejmě k tomu vede další cesta a samozřejmě nejde přeskakovat. Takže jsem se právě chtěl posunout z té úrovně placen za čas na úroveň placen za přínos. A právě, že i když mi v listopadu, nebo vlastně to bylo tehdy v říjnu, tak vlastně mě i David poslal s tím, že pracoval přímo pro Mioweb. Ať prostě pracuju pro ně a dělám ty vychytávky přímo pod nima. Ale to bych se já neposunul, to bych byl pořád placen za čas. A já opravdu už jsem cítil, že se nechci být placený za čas a chci být placený za přínos. Takže jsem hledal cestu, jak můžu se posunout dál a jak můžu se z úrovně placen za čas posunout na úroveň placen za přínos. A právě mě napadlo udělat tuhletu službu. Protože vlastně, když se podíváme dneska kolem, tak služby placené formou nějakého časového období jsou dneska velmi populární, ať už jsou to velké korporace, jako třeba Adobe, které má prostě placený svůj balík, vlastně Creative Suite, který prostě stojí nějakou sumu na měsíc nebo na rok. Stejně tak je tady předplatné od Microsoftu, jako Office 365, nebo i samotný Mioweb vlastně funguje formou předplatného, tak jsem si řekl, OK, prostě vidím, že to tady existuje a že to funguje, tak zkusím, nebo chci na podobnou vlnu vlastně nasednout i já, nastoupit i já a vlastně taky být placený vlastně za přínos formou nějakého pravidelného měsíčního anebo ročního vlastně poplatku za svoje služby. A právě tehdy jsem začal právě přemýšlet, jak to udělat. A napadlo mě právě udělat na ten plugin, který by právě mohl nabízet to rozšíření a který by lidem dával smysl. A právě, že kdy mi začalo vlastně dávat smysl, abych začal takhle uvažovat, tak když spousta lidí vlastně po mně požadovala vlastně podobnou funkcionalitu, že když jsem dělal vlastně jeden na jednoho tu funkcionalitu vlastně na zakázku pro ty lidi, to rozšíření toho Mioweb, tak jsem vlastně zjistil, že spousta lidí chce dost podobnou funkcionalitu. Tak jsem si řekl, než abych tu funkcionalitu pořád buď dělal znova, nebo jenom drobnými obměnami vlastně modifikoval a prodával, tak co to otočit a místo toho, aby ty lidi mě oslovovali s tím, co chtějí. Takže já těm lidem budu nabízet už to, co mám a zeptat se, nechcete náhodou tohleto vylepšení, teda by vám mohlo pomoct v Mioweb a zrychlit prostě práci, zvýšit prostě prodeje díky chytrým prostě elementům a funkcím. Takže tímto způsobem jsem vlastně potom přišel na to, že bude lepší, nebo že by bylo fajn vlastně přejít z toho modelu jeden na jednoho vlastně na ten model té služby a toho nabízet vlastně širokému publiku vlastně tu svoji službu. To je skvělý. Já myslím si, že jako je to velká změna myšlení, která jako musí nastat předtím, než se začnou dít jiný ty výsledky. No. Takže děkuju, že jsi to tady řekl. Zeptám se tě na jednu věc ještě, co se týče těch překážek. Jaká byla ta úplně největší překážka pro tebe na cestě vlastně k tomu vlastnímu online podnikání, kdy opravdu nabízíš ten svůj produkt, respektive opakovaně placenou službu, ale pro hodně lidí. Jaká byla tam největší překážka, kdyby jsi měl jmenovat jednu?
Napadá mě možná spuštění toho prvního předprodeje, protože tam prostě jsem se k tomu nemohl prostě pořád dokopat. Nějakým způsobem budovat si to pískoviště bylo docela jednoduchý, prostě jsem pomáhal lidem, mě to baví pomáhat lidem, takže tam to šlo samo a přirozeně, aniž bych musel něco strategicky nějak přemýšlet nebo něco dělat, takže tam to bylo jednoduché, prostě ty systémy, nějaké nastavování, to jako, jakož jsem programátor a s technikou pracuju, tak to bylo taky jednoduché. Nějaká kreativa, tam jako jelikož se nebojím být jako blázen a šílenec, tak kreativa občas je taky jako v pohodě, protože občas vymýšlím nějakou blbinu, nějakou jako bláznivost, ale ve výsledku se to ukáže, že vlastně je to docela fajn, takže to je kreativní, takže ani s kreativou jsem problém neměl. A paradoxně právě to spuštění toho prodeje pro mě byl problém v tom, že jsem prostě se furt nedokázal najít ten čas nebo dokopat k tomu, abych vlastně napsal tu prodejní stránku a dal o tom vědět a prostě to spustil. Takže takováhle vlastně jednoduchá věc, což je jenom OK, vytvořím si stránku a prostě to někam pošlu. Jako není v tom nic složitého, jako fyzicky, nebo jak to říct, ale stejně prostě pro mě asi tohle to byla ta největší překážka, byť jako to fakt není nic složitého. Mm-hmm. Takže prostě začít prodávat, říct si tak, prostě tak, teď to začnu prodávat a nebudu už dělat milion věcí okolo, ale prostě začnu prodávat, bylo to nejtěžší. A jak myslíš, že to bude příště, až budeš dělat nějakou prodejní kampaň? Myslíš, že se to jako usnadní tím, že máš jako tu první pozitivní zkušenost s tím? Jo, určitě, protože mám pocit, že bych měl asi začít prodávat něco dřív, protože tím, že jsem začal prodávat vlastně později, tím, že jsem se k tomu nebyl schopný dostat, tak mám pocit, že vlastně teď, jak jsem spustil druhou vlnu vlastně před prodeje, tak tím, že před Vánoci, tak lidi už asi nemají moc čas sledovat nějaký webinář nebo nějaký předprodej. Takže ta druhá vlna vlastně dopadla, že jsem vlastně měl nulu. Takže na to, jak prostě první vlna byla naprosto vlastně uchvatná, opravdu prostě jsem viděl objednávky za 63 tisíc, tak v druhé vlně prostě jsem nezískal žádné nové lidi. Ano, mám tam asi 3 nebo 4 nové objednávky, ale to byl spíš dojezd vlastně z té první vlny, kde vlastně lidi třeba nestihli si koupit v té první vlně, tak jsem jim vlastně poslal informaci, že pouštím druhou, takže si můžou v té druhé vlně ještě koupit. Ale to opravdu spíš byl opravdu spíš dojezd z té druhé vlny, kde jsem momentálně na objednávkách za 70 tisíc. Ale vlastně jakoby žádné nové jako lidi jsem vlastně, nebo žádní noví zákazníci si ode mě vlastně nekoupili. Takže teď otázka, že ty samozřejmě už prodáváš delší dobu, takže asi možná znáš odpověď, ale pro mě jako pro nováčka, který opravdu začal teď s prodejem, tak je to tím, že jsem udělal něco špatně? Nebo je to tím, že je opravdu před Vánoci a ti lidi prostě řeší dárky a řeší prostě už přípravu na Vánoce a nemají čas prostě sledovat webináře a sledovat prostě tolik ten online svět a tím pádem tolik nenakupují. Takže to je věc teďko pro mě, kterou si budu řešit, jestli jsem já teda udělal něco špatně, nebo jestli to je prostě tím obdobím. Takže potom asi v lednu budu zkoušet samozřejmě znova. Uvidím, jak to dopadne, ale tady tohle je prostě pro mě takové zase rozčarování trošku. Naproti tomu, jak ta první vlna prostě byla úspěšná, tak naproti tomu prostě ta druhá najednou jako zase naopak naprostý neúspěch, jo. Takže takové jako opravdu nahoru a dolů. Jo, že jsem si vlastně zažil obě dvě ty fáze. Jak fázu jako je, jupí, ty, ono to fakt funguje. Tak i fázi, kdy si vlastně to vypadá, jo, to je úplně naprd, jako udělal jsem to stejně, předprodejní stránka, nebo ta prodejní stránka je taky úplně stejná, jo, objednávková stránka je taky úplně stejná, ale prostě ti lidi to nekupujou. Já jsem jako asi udělal chybu, že to jako v podstatě úplně stejné, teda kromě ceny. Cenu jsem samozřejmě zvýšil, protože předtím to byl exkluzivní předprodej za opravdu tu nejnižší možnou částku, takže cena byla šla trošku nahoru, ale jinak prostě všechno ostatní bylo stejné. Takže jako teď jako to bude pro mě, jako abych prostě přes Vánoce a potom v lednu zkoumal, kde jsem vlastně udělal chybu. Jo. Já jsem rád, že to říkáš. Já jsem rád, že zaznívají jako obě dvě ty strany toho a že online podnikání jako jakýkoliv jiný podnikání je prostě nahoru dolů. Někdy něco zafunguje, jindy zase nic nezafunguje a cílem je prostě přesně si to analyzovat a zjišťovat, kdy a jsem rád.
Pokud bych měl čistě jako odhadovat v tvý situaci, v čem to bude tkvít, tak bych řekl, že pravděpodobně na začátku zatím nemáš příliš velkou komunitu. Budeš mít komunitu několika stovek lidí, na kterou pokud si jako vší plnou silou udělal tu první vlnu, tak je možný, že fakt jako ti, kteří to chtěli, tak se to prostě koupili a ty další fáze můžou být už nižší. Čím větší komunita pak je, tím víc lidí se toho nevšimne a naskakuje v těch dalších fázích. To znamená, bude důležitý to, do čeho se budeme v milionové výzvě pouštět vlastně teď jako v dalším kroku, a to je jít na veřejnost, začít to propagovat i ven na další lidi, kteří vlastně nejsou zatím součástí tvojí komunity. To je jenom nějaká taková rychlá odpověď, co mě k tomu napadá. Pojďme k tomu, co ti pomáhá překonat nějaký krize, který prostě potkáváš na té cestě, protože jak jsme řekli, není to vždycky růžový a někdy prostě to vypadá jako, že něco nefunguje a spousta lidí to vzdá, řekne si prostě to nefunguje a kašlu na to prostě. A Pavel říkal, že to má fungovat a mně to teď jako nezafungovalo nějaká věc a těch možností je spoustu, že jo, zpravidla, když se pak na to kouknu, tak zjistím, že to vůbec není udělan tak, jak jsem říkal, jako třeba na té druhé straně, ale jak vlastně těmhletěm krizím čelíš, protože faktem je, že je to vždycky na tom člověku, kdo to dělá, já můžu v mnohem ukázat třeba cestu, ale ne vždycky je všechno pochopeno správně, ne vždycky je to úplně přesně uděláno a tak. Otázka je, jak čelíš vlastně krizem, když najednou nefunguje něco, co má fungovat, najednou se někde zasekneš na něčem. Ale co ti pomáhá jako to nevzdat? Pomáhá mi vlastně udržet si nadhled nad tou věcí. To znamená, snažit se nepropadnout té emoci v ten daný okamžik, to znamená nepropadat třeba depresi a říct si, tyjo, minulý týden to bylo super a teď prostě nic, tyjo, co jsem udělal špatně nebo takhle, ale prostě říct si, OK, tak to prostě je teď tento moment a můžu jenom jako zkoumat teda, co jsem udělal špatně, ale snažit se prostě udržet tam ten nadhled a prostě podívat se na to vlastně zhora a snažit se prostě případně analyzovat tu cestu a nějakým způsobem třeba uvidět, kde v té cestě případně jsem buď udělal tu chybu, anebo že jsem třeba došel do nějakého bodu, kde prostě, kudy už to dál nejde, tak prostě musím jít zpátky a zkusit nějakou jinou cestu. Takže asi že mi pomáhá to udržet si prostě ten nadhled nad tou věcí a prostě analyzovat tu věc. No. Skvělý. A za mě velmi důležitý. A když bych se tě zeptal, protože si procházíš tou milionovou výzvou a vlastně říkáš, že si začal ten svůj produkt, který nabízíš vlastně připravovat a tu komunitu, všechno se vlastně začal stavět na začátku milionové výzvy, to znamená před pár měsíci, před méně než půl rokem, tak zeptám se tě na tvoji zkušenost vlastně, nebo na ten průběh té milionové výzvy, kdybys měl říct lidem, kteří uvnitř nejsou. Vlastně, co to je za trénink? V čem je unikátní? Čím se třeba liší od ostatních věcí, které jsi viděl, prošel, absolvoval, nebo cokoliv, co tě k tomu napadne? Vlastně jako, jak to vevnitř chodí? Mm-hmm. Tak milionová výzva je unikátní v tom, že na rozdíl například od, řekněme, klubu Placen na svou existenci, vlastně je tam zaměřená vlastně pozornost a vlastně je to vlastně laser, jak to říká Michal Cílek, to znamená zaměřená pozornost jedním směrem a není tam ta pozornost roztříštěná a hlavně je to vlastně poskládané krok za krokem jednotlivě. To znamená, že vlastně je to vlastně jako stavba domu. To znamená, že vlastně nejdřív se vyhloubí vlastně nějaká
vlastně díra do země, to znamená prostě vyčistí se to tam, pak se vlastně postaví základy, potom se prostě postaví ten dům, pak se postaví střecha, no a nakonec se to samozřejmě vybaví nějakým nábytkem a tak dále. Pak se prostě vysází stromy na zahradě a tak dále, takže je tam prostě ten postup. Máme začít střechou a potom se snažit, já nevím, budovat sklep, jo. Takže stejně tak je to i v té milionové výzvě, kde vlastně začínáme prostě od toho, co má smysl, začínáme od těch základů. A vlastně na těch základech, které postavíme, tak potom vlastně můžeme pokračovat dál a vlastně můžeme potom začít budovat ten biznis, protože vlastně na začátku jsme se učili budovat si tu komunitu, budovat si vlastně to svoje online pískoviště, nějakým způsobem prostě jim pomáhat, dát vlastně o sobě vědět, že v čem jsem dobrý, a to tím, že jim budu radit. Když vlastně já těm lidem poradím v tom, v čem jsem dobrý, tak vlastně ti lidi si všimnou, aha, ten člověk asi tomu rozumí, té oblasti. A právě, že i díky tomu se vlastně na mě ve výsledku třeba obrátil i David Kirsch, protože si vlastně všimnul, že v té mějové poradně jsem poměrně hodně často aktivní a furt tam radím a že vypadá, že tomu rozumím, tak to mě oslovil právě s tím, jestli nechci pro něho pracovat. Takže vlastně i dokonce David Kirsch ty mě prostě všiml. Takže vlastně pokud ten člověk vlastně se věnuje té komunitě a prostě opravdu dává jim ty rady a ti lidi si prostě všimnou, že něco umí, tak prostě ti lidi ho potom můžou následovat, protože jim je schopný s těmi problémy pomoci. No a na tom potom ten člověk tím, že má tu komunitu, tak i potom má komu doručovat ten obsah. No a tím, že má komu doručovat ten obsah, tak potom té komunitě může začít doručovat i ty vlastně svoje produkty. Ta komunita, protože vlastně třeba jí i pomohl, tak je nadšená, vlastně má vlastně vděčnost tomu člověku, že ten člověk jim pomohl. A tak vlastně i případně z vděčnosti si od toho člověka něco koupí. Takže vlastně ta milionová výzva je unikátní v tom, že vlastně opravdu tam budujeme ten vlastně online business od úplných základů a vlastně ty kroky na sebe opravdu navazují a vlastně díky tomu vlastně pomáhá ta milionová výzva vlastně vybudovat opravdu ten online business. Na rozdíl například od klubu Placen za existenci, kde samozřejmě pomocí kterého taky můžete vybudovat online business, ale v případě klubu Placen za existenci tím, že to je vlastně knihovna, tak vy sami jako vlastně čtenáři knihovny musíte vědět, po které knize sáhnout, kterou knihu zrovna teď potřebujete a který, to znamená, který ten trénink v tom klubu zvolit. Samozřejmě až ten trénink vlastně uplatníte v praxi, tak zase vy sami musíte vědět, který další trénink chcete uplatnit. Zatímco v milionové výzvě vy tohle nemusíte řešit. Nemusíte řešit, že vlastně, co mám teď dělat? Mám si teď podívat na ten trénink, mám budovat komunitu, nebo už mám začít stavět produkt, nebo mám dělat zlatou bránu, nebo mám prostě začít si budovat e-mailovou databázi, nebo tohle, tamhle to, jo. Právě v milionové výzvě, díky tomu, že vlastně Pavel Říha do toho dává ty svoje zkušenosti, tak v ní vlastně, on už to má vyzkoušené. Pavel Říha utratil prostě miliony korun za to, že prostě vyzkoušel spoustu nefunkčních strategií, aby zjistil, která z těch strategií funkční je. A to právě v té milionové výzvě předkládá. Takže vlastně díky tomu vy nemusíte utratit miliony korun, abyste zjistili, co funguje, protože Pavel vám to v té milionové výzvě nejen, že vám to tam řekne, ale ještě vám tam předá vlastně ty všechny tréninky, které jsou k tomu potřeba a ještě v tom správném pořadí. Takže v tomhle tom je vlastně za mě rozdíl vlastně milionové výzvy oproti třeba klubu Placen za existenci. Mm-hmm. Děkuji, Ondro, za skvělý shrnutí. A já se tě zeptám na jednu věc, protože spoustu tady diváků používá MioWeb. Používá MioWeb a prostě občas by se jim hodili nějaký funkce navíc, něco doplnit a tak dále. Ale kde tě můžou sledovat? Kde tě můžou najít? Kde se můžou dozvědět víc o tom, co děláš, o tvém Mio pluginu, ale i třeba dalších projektech? Jak s tebou můžou být ve spojení? Tak můžou se vlastně nejjednodušší asi navštívit moje webové stránky mého projektu, takže www.mioplugin.cz, psáno tedy, je to anglické slovo, takže psáno mioplugin.cz. Tam vlastně najdou ty moje webové stránky toho projektu, když se to sloví, tak si můžou i ten produkt objednat, ale samozřejmě můžou mě sledovat i jinde. Můžou mě sledovat vlastně u mě na Facebooku, na mém vlastně osobním Facebooku, kde mě můžou najít pod mým jménem Ondřej Pláteník. Případně mě můžou sledovat na mých vlastně facebookových stránkách a to je buď facebooková fanpage vlastně Mio Plugin, anebo moje uzavřená skupina, kam se můžou přihlásit, a to je vlastně Mio Plugin
kde svět mě končí, já pokračuji. Takže vlastně teda ten můj vlastně slogan, protože opravdu navazuji na ten MIO web, tam, kde MIO web končí, tak já pokračuju. Takže vlastně můžou mě najít na mých webových stránkách, na Facebooku, ve skupině, nebo můj osobní profil, anebo moje vlastně fanpage. Díky. Určitě se podívejte na to, co Ondra dělá, protože to stojí za to. Sám jsem jeho zákazníkem. A ještě poslední věc, poslední otázka, a to pokud by si měl ze svého vlastního příběhu, své vlastní zkušenosti, kterou si s online podnikáním udělal za poslední měsíce, nebo zhruba ten rok, co se tomu více věnuješ, sdílet s diváky jednu věc, jednu radu, jeden tip, jednu zkušenost. Možná i co by si poradil sobě před tím rokem. Jaká zkušenost by to byla? Mm-hmm. Tak za mě asi jako ty rady teda asi by byly spíš asi dvě. A to jedna věc, budovat komunitu, a potom druhá věc, začít prodávat. Protože když nezačnu prodávat, tak nezačnu vydělávat. To znamená, já právě, že tím, že jsem se hodně zasekl na tom listopadu a vlastně nebyl jsem schopný pustit ten předprodej, tak jsem logicky nic nevydělal. Ale jakmile jsem to udělal, jakmile jsem spustil ten prodej, tak jsem vydělal. To znamená opravdu začít prodávat. Začít prodávat a potom můžete začít vydělávat. Děkuji moc, Ondro. Děkuji za rozhovor a třeba zase někdy příště. Měj se krásně. Ahoj. Ahoj.